Díváme se na město Prievidza a jeden do Bojnic. Vítajte u dalšího videa. Dneska se podíváme do celého lázeňského areálu Bojnice. V mém předchozím videu jsem říkal, že si představíme celé Bojnické lázně. Ale nebylo to tak úplně přesné, protože jsem ještě neprošel návrším a k nejvzdálenější části lázní Bojnic. Taky může být, že jsem byl trochu i líný a byla docela kosa. A určitě jsem neočekával, že se lázně Bojnice rozšiřují až takovým způsobem právě je na návrši. A tak si v tomto kompletně novém videu, které si pro změnu dáme tentokrát česky, podíváme na celý lázeňský areál, včetně vzdálenějšího návrší a taky odlehlejší části lázní a podíváme se na další zajímavosti. Jako obvykle jsme začali naši procházku na přístupové cestě a pojedeme rovnou na návrši lázně Bojnice. Po levé straně jsme měli menší léčebný dům Kloska a na pravé straně aleje je léčebný dům Slavy. A my jdeme směrem k jezírku a k prvnímu léčivému pramenu. My teď přicházíme do centra lázně, směrem k léčivému domu Mír a procházíme kolem jezírka a cukrárny. A jdeme dál směrem k pitnému pramenu, který je volně přístupný z teplotova 46 stupňů. Vlastní Bojnice je budováno 9 vrtů, přičem všechna židla denně poskytují téměř 3 miliony litrů vody, což převyšuje jejich denní spotřebu. Prameny obsahují především uhličitanové a sírné sloučeniny. Mají vysoký obsah léčivé síry, kyseliny šemčité a borité. Všechny termální prameny obsahují řadu léčivých stopových prvků. Léčivá voda účinkuje pozitivně na nervstvo spojené s mozkovým a míšním nervstvem. Křížové oblasti a je vhodná pro pitné kury při urologických a jiných metabolických nemocích. Co se týče lázně Bojnice, tak jako skoro každé lázně na Slovensku i Bojnické, využilo dvou to covidovou přestávku na rekonstrukci budov a vystavení kompletně nového okolí a opravu terénu a silnic. A také výstav budov, které si dneska projdeme. To jsem ale nečekal, že se tady neskutečně na návrší stavělo. A nejen nějaké menší léčebné domečky, ale kompletně a obrovský komplex. A to rovnou dva obrovité komplexy, co se zdá opravdu jako finančně náročné projekty. A tak vidět, že lázně Bojnice, co se týče financí, nestradají. Zas na druhou stranu, slovenské lázně nejsou levné. A ty bojnické tedy určitě nejsou. Ale zas na druhé straně, nejsou až tak předražené. Jen prostě situace je úplně jiná, jako tomu bylo před covidem. A tak se každý bude muset nějak s touto novou situací vyspořádat. Po svém. My se teď díváme na léčebný dům Borina, který se kdysi jmenoval Baník. A léčebný dům Borina byl postaven v roce 1975. Z ptáčí perspektivy je pěkně vidět, že léčebný dům byl postaven do půlkruhu, obrazně ve tvaru konské podkovy. A v tom půlkruhu je vonkajší bazén, který ale zvenku nevidět. Tento dům je obrovský a nabízí úplně vše. Jak snídaní, obedy a večeře, tak i balneolázeňské procedury. A má další bazén vevnitř. Já osobně jsem tady nebyl, protože chodím do venkovního bazénu a do saunového světa, které jsou v areálu léčivého domu Mír. A dům Mír je dole pod návrším necelých 300 metrů od léčebného domu Borina. Léčebný dům Borina ale nezůstane na návrši o samotě, protože mu staví dva velké bráchy. A na ně se teď půjdem podívat. My se ale teď ještě koukáme na léčebný dům Borina.
a my sa teď dívame na jeden z novo postavených liečebných komplexu. A ešte sa k nemu dostaneme. Ale teď sa podívame dál na pekný ostrovček na jezírku, kde je pekná restaurácia, ktorá sa jmenuje Bašta či Prameň. Je to soukromá restaurácia, takže obiedy sa normálne zvlášť platí. A nemá žiadne spojenie s lázňami. I když rekreanti lázni, sem chodí. A v lete sa tady na otevřeném ohni i opeká. Takže je to docela populární a chodí sem i lidi od sousední vesnice, Opatovce. A tady přicházíme ke druhému novopostavenému komplexu. Jaký bude přesně účel, nevím. Zatím se o tom moc nepíše. A pro mě samého je to docela novinka, protože lidi normálně nechodí sem dozadu na návrši, ale musím uznat, že to vypadá hodně zajímavě a pompezně. A tady dolů se koukáme na venkovní bazén v areálu léčebného domu Mír. A teď máme prostor si něco říct o historii Bonických lázní. První písemná zmínka o Bonických lázních se zachovala z roku 1113 v listině krále Kolomana. A tato listina je uložena v diecezním muzeu nitrianského biskupství Nitra. Termální prameny Bonicích jsou v této listině zmiňovaný jako Fons Fervidus, horké žídlo. A již v této době se používaly lázně k léčení a bonické lázně byly známé již celá staletí a vlastnili je mnohé významné osobnosti, jako například Bela IV., Matuš Čach Trenčanský, Jan Korvin, Aurody Truzovců a Palfiovců. Ale až v polovině 16. století, kdy bonické lázně vlastnil Alex Truza, začalo s výstavbou prvních budov lázní. První písemná zpráva o lázní Bonice je z roku 1549, kdy autor Juraj Wenner popisuje lázně jako vodní nádrže s různou teplotou vody. Po přestavbě lázní Pavlem Palfim se ve zprávě z roku 1671 uvádí, že v bonických lázních je 5 bazénů pod společnou střechou a nejlepší koupel je vybudován z kamene. Ostatní bazény byly ze dřeva, ale údajně vkusné a čisté. Na přelomu 19. a 20. století uskutočnil rekonstrukci zámku a lázní poslední hradní pán hrabě Jan Palfi. Novodobý rozvoj lázní začal ve 30. letech 20. století, kdy byl majitelem lázní Jan Baťa. Statut lázenského místa získali Bonice 17. 6. 1959. Lázně Bonice nabízí lázenskou léčbu nervových chorob a nemocí pohybového ústrojí a také urologických chorob. Základem léčebných procedur je 9 pramenů s hydrouhličitanou a vapenatou horečnatou vodou o teplotě 28 až 52 stupňů. Pacienti mají k dispozici 7 hypertermálních a izotermálních bazénů. Vodolečebné procedury, elektroléčbu, dále mohou navštívit absolvovat manipulační léčbu páteže, akupunkturu, kyslíkovou terapii a mohou využívat i pobyt solné jeskyni. Co se týče pitných pramenů, tak se dostáváme k druhému pitnímu pramenu. A ten první měl teplotu 45 stupňů. A tento druhý pramen má více vajíčkovou příchuť. Lidově se tomu říká na Slovensku vajcovka. A tento druhý pitný pramen má jiné léčivé zaměření. Ale já osobně dávám přednost prvnímu pramenu, kde jsme se zastavili na začátku naší procházky. Co se týče procedur, tak vlastně Bonice poskytují všechny standardní procedury, jako například balnou terapie, vodolečbu, ve vanách, perličkových, uhličitých a výživých, reflexní léčbu masáže a manipulační léčbu páteže a akupunkturu a dále různé rehabilitace. Teploléčbu zábaly a obklady parafangové, parafinové, rašelinové a elektroléčbu všechny v současné době používané typy. Dále poskytuje kyslíkové terapie, světloléčbu, solux, polarizované světlo, solarium a další.
a my sme teď došli k nejvzdálenejšiemu lečebnému domu pri Beču, kde sú dĺžkové pokoje a recepcia a stravovanie zabezpečuje Borina. Odkiaľ sme teď došli z nádrží. A my sa teď budeme vracať cestičkou pod úrovni návrší smierem k centru lázni. Pôjdeme smierem k lečebnému domu Lisec, ktorý je najdelší lečebný dom v lázni, a pôjdeme smierem k venkovnímu bazénu, ktorý sme videli práve z návrší. A tento najväčší venkovní bazén je v areálu lečebného domu Mier. Lečebný dom Lisec, na ktorý sa teď koukáme, byl postavený v roce 2008 a je kompletně a štýlovo zařízený. A mimo ubytování a stravování také poskytuje léčebné procedury. V hoteli se taky nachází prostraná jedáleň a kaváren s výhledem na nádherný park a léčebný dom je propojený spojovacou chodbou s léčebným domem Mír. Co se týče bazénu, tak Lázně Bojnice mají 7 bazénů. Venkovní střední bazén strán v léčivém domě Borina na návrší s teplotou vody 32 až 34 stupňů. A další venkovní bazén, který je zároveň i největším bazénem lázní s teplotou vody do 35 stupňů v léčivém domě Mír. A já sem jezdím do velkého bazénu 20 let, na hodinu nebo dvě. A vždy se cítím po koupeli uvolněný, protože léčivý pramen působí příznivě na pohybové ústroji a pramen teče přímo do bazénu. Když jste v bazénu, máte výhled na pěkné okolí, takže i v zimě doporučuji navštívit lázně, protože tento bazén je celoročně otevřený, tak jako celé lázně. A dále v léčebném domě Mír máme mořský bazén, co je vlastně koupel ze soli, což pomáhá tělu si doplnit minerály a tím pádem se z těla vyplaví škodlivé látky. V tomhle léčebném domě máme taky žlutý bazén. A je to relaxační, hypertermální, minerální bazén. A ze svou teplotou 38 stupňů má zahřát, zrelaxovat a uvolnit. A který jsem samozřejmě taky vyzkoušel. A teď kráčíme po nový vybudované cestě. Dostali jsme se na druhou stranu léčebného domu Lisec. To je ten nejdelší léčebný dům. Takže teď jedem z kopce, dolů. A za náma je parkoviště a zámek Bojnice, který je od nás nějakých 200-300 metrů. A jak kráčíme dolů, tak budeme mít léčebný dům Tribeč, který budeme mít po pravé straně. A my půjdeme doleva, opět směrem k léčebnému domu Mír. A podíváme se blíže na léčebný dům Lisec a na restauraci. Základem léčebných procedur v Lázních Bojnice je přírodní léčivá voda se složkami hydrogen, uhličitanovo-siranová, vápníkovo-horčíková, hypotonická a krototerma s teplotou vody od 28 do 52 stupňů. A my jsme se teď dostali k pramenu Ivanka, vrt hluboký 103 metrů. A teď máme prostor si říct něco, kolik vlastně za to. Řeknu to tak, jak to je. Na Slovensku nemáme levné lázně.
a Bojnice Lázně nejsou výjimka. Na Slovensku starší generace místo dovolených do zahraničí chodí do Lázně a často si platí soukromé pobyty v Lázni na 3 až 5 dnů, někdy na týden. Každé Lázně má i pestrou paletu nabídek. Pobyty se cenově dají různě s procedurami kombinovat, hlavně když to platíte soukromně. Podle aktuálního ceníku na rok 2023 do 4. dubna 2023 jsou tyto nabídky. Například pokud se rozhodnu na týdenní pobyt ve dvojluškovém pokoji, zaplatím léčebném domu Lisec a Mír 71 euro na den za lůžko, k tomu mám stravu na celý den a k tomu mám 3 procedury na den. Pokud bych chtěl vodní svět, tedy bazény a počítám, že jsou v tom zahrnuté sauny, tak doplatím průměrně 15 euro za den. Pokud bych chtěl pokoj sám pro sebe, doplatek je kolem 15 euro. V Lázni jsou další léčebné domy, jako například Slavia, Zobor, Klak, Tribeč, Lux, Bari, Gabriela a Ploska, kde vás vyjde na den pobyt 64 euro. Za lůžko plus strava na celý den a 3 procedury, tedy o 7 euro méně než Mír a Lisec. Určitě jako samopláce je lepší jít jako pár a mít dvoupostelový pokoj, dvoulůžkový pokoj sám pro sebe. Takže ta levnější varianta pro dva lidi je 2x 64 euro na den. A je v tom ubytování, strava na celý den a 3 procedury pro každého na den. A 9 euro k tomu chcete-li vodní svět. Tedy nebude to 15 euro, jako to bylo na Lisec a Mír, ale jenom 9 euro. To se určitě vyplatí. Když máte zájem a chcete jít do bazénu každý den. Na druhé straně, pokud vám stačí 3 procedury denně a chcete jeden den jít na zámek, na druhý den chcete se jít projít kolem okolí a na třetí den chcete jít do zoo a tyto dva dny nebo tři dny nepůjdete do bazénu, tak je zbytečné, abyste si platili 9 euro za vodní svět, když to nebudete užívat. Takže je třeba si rozmyslet, co je pro vás výhodné a co vlastně chcete dělat. A dopředu si všechno naplánovat. Co se týče ceny, tak si nemyslím, že to je až tak drahý, protože na Slovensku vás vyjde oběd kolem 8 euro na den. Tomu zaplatíte snídaní a večeři, nějaké to pití a jste na 20 eurách na den. K tomu, když platíte samostatně procedury, tak byste dali 40-50 euro za 3 procedury na den. Takže když to sečtete, tak se vlastně oplatí mít ubytování na celý den stravu a plus 3 procedury za 64 euro, respektive 71 euro. To je ještě relativně dobrá cena. Samozřejmě je lepší se poradit a oslovit přímo lázně a dobře si ceník nastudovat, co je pro vás nejlepší. Například já osobně moc bazény nemusím. Zas na druhé straně sauny jsou fajn a tady jsou ty sauny léčivé. Takže i to je třeba brát do úvahy, když plánujete. Jinak areálu jsou menší cukrárny a občas zde vystupují i živé kapely, hlavně v letě. Plus na náměstí v Bojnicích taky jsou různé vystoupení.
Jak už ste si stačili určite všimnúť, tak sme sa dostali spátky do centra Lázni Bojnice. A pôjdem dál a po ľavej strane budeme mi ďalší lečebné domy. A vystúpime zase opäť na vršek nahoru a dostaneme sa vlastne k zámku Bojnice. Ale ešte predtým, ako sa dostaneme k zámku Bojnice, si niečo řekneme o oáze Saun, tady v Lázni Bojnice. Co se týče wellness, saunový svět, který se nachází u léčebného domu Mír v Relax centru, tak já osobně chodívám do oázy Saun často. A je možnost využít bohaté nábytky klasických masaží a reflexních masaží, ale i masáž lávovými kameny, manuálně lifodrenáž nebo sportovní masáž. Já jako astmatik často zůstávám solné a blinkové sauny. Je tam opravdu pěkně prostředí. V sauně je menší bar, kde se dá posedit. A také spousta míst k odpočinku. Co se týče solné koupele, v saunovém světě blahodárně působí, si teplo proniká pomalu do těla a do nejhlubších vrstev pokožky. Současné inhalování soli působí pozitivně, právě tak jako vzduch při koupání v moři. Teplota koupele 40 stupňů je ideální pro uvolnění a odpočinek. Moje nejoblíbenější sauna je bylinková koupel. Je to příjemná potní koupel, podobná sauně, ale při zcela jiných klimatických podmínkách. Vzduch v kabině není tak horký a je plný vlhkosti. Horká pára s teplotou 45 stupňů působí léčivě při onemocnění dýchacích cest, co pro mě jako astmatikovi přišlo vhod a také pomáhá při reumatických potížích. Věřím, že jste si pozorně všimli cesty, kterou jsme se dostali z Lázní Bojnic sem na kopec. A chci upozornit, že celé nábřeží a okolí, na které se teď díváme, je kompletně nově vystavěno. Ještě stavbou schodů, zrázu a celého nábřeží, které tady před 5 lety vůbec nebylo. A byla tu jen taková stará asfaltka a staré poničené schodiště. A tak celé toto nábřeží je kompletně na nově postaveno. A vypadá to neskutečně s tím, co tady bylo předtím. Jinak pohlížíme na kdysi noblesní hotel Regia, který už ale dávno za Zenitem a potřebuje kompletní rekonstrukci. Od hotela Regia se cestou dalo dostat přímo k zámku Bojnice, ale ta cesta před hotelem Regia je nyní zahrazena. A tady máme tu cestu, která vedla do Lázní Bojnice. Celé okolí a parkoviště s obytnou budovou po pravé straně za hotelem Regia je nově postaveno. A my se teď díváme na město Prievidza, který je tady v kotlině. A tady už vidíme zámek Bojnice. Jak projdeme parkoviště, tak se dostaneme k zámku Bojnice. Video mi dalo docela zabrat, tak ocením, když dáte like a hodíte odběr. Vás to nic nestojí a mě to potěší. Tak zatím, čus.